Ahoj, vítám vás u další videa, který se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na další část o indické filozofii v podání Hare Krishna. Minule jsme si říkali něco o Shankarovi, o inkarnaci Šivy, o muži, který zastavil stoupající vlnu tehdy narůstajícího buddhismu a který vrátil lidi od ateismu blíž k teismu. Nebyl to úplný teista, byl to... On učil vlastně, myslím si, jestli to říkám správně, on vlastně učil monismus, jo. On učil soulad, osobní soulad mezi Brahmanem, mezi tím, co jako je nějaký ten vesmírný bůh, když to tak zjednoduše řeknu pro vás, a mezi tím, co je naše duše, ten Atman, jo. Ta pravá duše, fuzovka. A zase duše, to je takový termín, ale představíte si asi to přibližně správně. A ona vznikla vlastně otázka, jaký je přesný vztah mezi tou malou částí, tím Atmanem a tím Brahmanem. Jestli je naším úkolem se k tomu jenom dostat, nebo jestli je naším úkolem vyrůst taky v nějaký jako božstvo. A Shankara byl takový, že měl ten progresivní evolucionismus duchovní. Dneska jdeme na někoho, kdo bude víc směřovat k teistickému bhakti směru, takže k uctívání jako oddanosti vůči nějakému božstvu. A to je Ramanuja. Takže pojďme na Ramanuju. Neplíste to s Rámou, prosím vás, jo. Ani Ráma Krišnou, ani všema dalšíma Rámama. Po budově odchodu Shankarova filozofie vytlačila buddhismus a rozšířila se po celé Indii. Autorita Upanishad a ostatních véd byla obnovena a jejich moudrost byla hlavní zbraní při soubojích s buddhistickou doktrínou. Shankara vykládal védy určitým způsobem, aby mohl učit svoji neduální, co je tu monistickou, filozofii, ve které jsou živé bytosti kladeny na stejnou úroveň s Bohem. Velký důraz kladl na pasáže, které se významově blížily buddhistickému racionálnímu ateismu. On vlastně jaký tvrdil, že tohle je ta mája, že taky musíme se z tohohle odpoutat po buddhisticku, ale říkal, naším cílem není zaniknout, ale stát se něčím jako lepším. Tak, Shankarovo učení nebylo zcela teistické a bylo třeba dalšího prohlubování, aby se k tomu dostalo. A to byl právě Ramanuja. Ramanuja, a teď ještě, my jsme si vlastně předtím říkali i o tom Shankarovi, ten se vlastně narodil v 8. století našeho letopočtu, i když oni původně tvrdili, že v 5. při našem. Takže o 2 století později, přibližně, jo, 3 skoro, tak o 3 se narodil Ramanuja. Ramanuja se narodil roku 1017 našeho letopočtu, když bylo slunce ve znamení raka. Jo, jako já. Jeho otec se jmenoval Keshavacharya a matka Kantimati. Oba pocházeli z aristokratických rodin a malý Ramanuja prožil dětství ve své rodné vesnici jménem Shiriperumbudur. Tyhle ty názvy nevím, jestli budu všechny číst. Když mu bylo 16 let, oženil se s Rakshambalou. Pouhé 4 měsíce po svatbě však Ramanujův otec onemocněl vážnou chorobou a zemřel. Ramanuja se tak stal hlavou rodiny a krátce na to se rozhodl, že se přestěhují do posvátného města Kančí, které bylo proslaveno jako město chrámů a učenců. V Kančí žil také jeden věhlasný učenec Advaita Vedanty, to je právě to, co učil ten Shankara, jménem Yadava Prakáš. Nikdo nedokázal překonat jeho výklady k Shankarovým komentářům Vedanta Sutry. To je takový tipný, že pak přišel někdo, kdo vykládal to, jak někdo komentuje něco. Ale tak to chodí. Ramanuja začal docházet do jeho školy a studoval Védy a sanskrt. Nebyl sice přesvědčen o korektnosti Shankarovy filozofie, ale svá studia bral vážně a brzy se stal jedním z oblíbených Yadavových žáků. Yadava si myslel, že Ramanuja je věrným stoupencem Shankarova učení a začal mu projevovat zvláštní přízeň. Doufám, že to neznamená něco divného. Netrvalo to však dlouho. Jednoho dne Yadava přednášel o Chandoga Upanishadě a požádal Ramanuju, aby mu namasíroval olejem nohy. To vždycky z tohohle nemůžu, když nějaký mega osvícený guru takhle, hej, namaš mi nohy, jo, a nechá se obskakovat, jakože, btf. V té době to byla obvyklá služba, kterou žák prokazoval svému učiteli samozřejmě. Při masáži k němu přišel další žák a ptal se na vysvětlení jedné pasáže z ranní přednášky. Nepochopil totiž význam 7. verše první kapitoly.
Jádava vysvětloval verše popisující vznešené božské vlastnosti tak nepatřičným způsobem, že to bylo pro člověka znalého věcí jen stěží přijatelné. Ramanuja byl Bohu oddaný a když slyšel slova svého učitele, cítil v srdci takový zármutek, že mu začaly stékat slzy po tváři a kapaly Jádavovi na nohy. Jádava se podíval na Ramanuju a když viděl, že ho něco trápí, zeptal se ho. A Ramanuja mu odpověděl: jste slavný a moudrý učitel a stejně víte píču. Jste slavný a moudrý učitel, ale mé srdce pocítilo velký zármutek nad tím, jak nepatřičně jste tento verš vysvětlil. A je v podstatě to stejný. Není to hodno takového vznešeného člověka, jako jste vy. Je velmi hříšné ponižovat nejvyššího pána, který má tak úžasné a vznešené vlastnosti a pochází z něj všechny krásné věci tohoto světa. Z úst tak ctihodného muže bych nikdy nečekal tak ubohé a ponižující interpretace. No, tak to možná to moje bylo lepší, než tohle tomu celý říct. Jádava se tak rozuřil, že se stěží ovládal. Taky dobrý guru. Dobře, sýpal opovržlivě. Když si tedy myslíš, že to víš všechno líp, proč nám to nevysvětlíš ty? A Ramanuja nevzrušeným hlasem odpověděl: ctihodný pane, není třeba interpretovat tyto krásné verše, když jejich význam je naprosto jasný sám o sobě. Tak nám ho pověz, když je ti tak jasný. Ramanuja se postavil a ve vší skromnosti recitoval význam veršů. Oči nejvyššího pána jsou překrásné, jako rozkvétající lotosy v slunečních paprscích. Aha, opáčel Jádava. Mluvíš, jako by skutečně nějaký nejvyšší pán existoval. Jsi nevědomé hloupé dítě. A to je ono, že vlastně ta Šankarova filozofie říkala, musíme se vrátit jako bohu, ale tvrdili, hele, to nejsou ty konkrétně nějaký bohové. To je jenom jako takový jako filozofický a nějaký princip soucna. Kdežto Ramanuja to fakt bral tak, že to je reálný bůh, který má tak krásné oči, že jsou jako lotos, prostě krásný. Proto byl naštvaný, že to vykládá, že takový bůh není, když přitom je, podle něj, teda podle Ramanuji. A on mu řekl, že je hloupý dítě, když si myslí, že jsou nějaký bohové. Jo. Nic si se nenaučil. Měl bys vědět, že nejvyšší nemá podobu, nemá jméno ani žádné vlastnosti. To je učení velkého Šankary. Nikdy víc nám už neříkej ty svoje sentimentální hlouposti. Jádavova slova bolestně dolehla k Ramanujovým uším, ale z úcty ke svému učiteli zůstal sticha. To, co Ramanuja učil, je vlastně něco, čemu se říká podmíněný nedualismus. Pokusím se vám to víc vysvětlit. Jo. Jeho pojetí bylo plně teistické. To znamená, že se zaměřoval na nějakou božskou bytost. Zavrhl myšlenku, že živá bytost se může rovnat nejvyššímu brahmanu, nebo se stát Bohem, jak to učil Šankara. Učil, že živá bytost je částečkou Boha a jako takovou má Bohu jako celku sloužit. Sloužit, slovo je takový zvláštní. A on to přirovnává k tělu. On tvrdí, že živé bytosti, my lidé, zvířata, stromy, já nevím co všechno, jsou kvalitativně totožné s nejvyšším. Naše duše, naše átmány jsou ze stejné matérie, ze stejné jako božské látky, když bych to tak řekl podle nich, jako ten Bůh. Ale jsou kvantitativně rozdílné v tom množství. Ramanujovo vysvětlení této kvantitativní odlišnosti spočívá v tom, že částečky nejvyššího jsou na něm závislé, ale nikdy se nemohou stát nejvyšším. Ono to vlastně funguje tím způsobem, že když bych to přirovnal k nějaký jako evoluci tady na Zemi, jako duchovní, tak je to podobný jako rozdíl mezi tím, když byste si mysleli, že zvířátka se postupně reinkarnou a pak se stanou lidmi a pak bohama, to by učil Šankara třeba spíš, kdežto Ramanuja by říkal, že vlastně ty duše mají nějakou svoji povahu, že pes bude vždycky psí duše, může se stát psím bohem, jo? Dostat se osvíceným psem, ale bude vždycky mít tu svoji povahu. Ačkoliv je věčný a má božskou podstatu. Stejně tak my budeme vlastně nějakými božskými lidmi a stejně tak ten brahman není člověk, není to zvíře, ale je to vlastně taky nějaká božská bytost. Skoro až nějaký božský inkubátor, taková božská buňka, ve který se vlastně nacházíme a díky který žijeme. Nějaká obří eukaryotická buňka. Podle Šankarovy filozofie je všechno brahman a brahman samotný je beztvarý, homogenní, nedělí se a nemá žádnou osobnost. Osobnost vzniká jen díky iluzi, máji. Jo, to tvrdil ten Šankara.
A to je trošku negativní, protože to taky vlastně jako to vychází z toho buddhistického konceptu, že jo, který Shankara taky jako tam měl. Tento koncept ale Ramanuja odmítl a učil, že poznat objekt, který nemá vlastnosti, není možné. Poznání poukazuje na objekt ke vztahu k nějakým jeho vlastnostem a charakteristikám. Jo, nemůžeme poznat Boha, kdyby Bůh byl všechno a nic. Jo. To pak jako je k ničemu. Naopak učil, že Brahman je vlastností vyššího celku, Boha samotného. Říkal, že živé bytosti jsou individuálními částečkami a stejně tak je i Bůh osobností, nejvyšší osobností. Vlastně jsme tady všichni v nějakém makrokosmu, podobně jako na té planetě Zemi jsme my jako lidi jakoby na vrcholu, ale máme tady ty zvířata a potřebujeme všechno, potřebujeme tady i houby, potřebujeme tady i bakterie. Kdyby všechny bakterie zemřely, tak taky umřeme. Jo? Všechno je to jako nějaký cyklus a to vlastně podobně oni vnímá ten Ramanuja na té duchovní úrovni, že Bůh je taky vlastně jenom nějaký typ tohohle duchovního organismu a my jsme s ním jako spjatý, protože jsme vlastně společně s ním v tom celku.